Já ti normálně rozmrdám, vole. Dobrý, já jsem si Já se odslumím úplně více, to. Dobrý, mutuju, není rád, mutuju. A počkejte na spawnu, jo? Ještě nikam nechoďte, já vám řeknu, jak se tohle hraje. Já to neumím. MC Anex Station. Takže počkejte, jo, Dobrý počkejte. den, dobrý den. Dobrý den. Exkurze, tak jdeme. Počkej, slož se. No. No, on je, ne, kidnapping. Jo. To se na mě všichni najednou podívali, kámo. Co? Jak jsi to udělal? Tečkem píšeš. Péčkem. To. Jo, téčkem. Pojďte za mnou. Tady na tenhle spot to musíme přinést, jo? Tady vidíte, nahoře máme vpravo kvotu, kolik peněz se máme donést. Tady vidíte, kolik jich tu je. Jo, dobrý. Smutek, zatím nemá peníze. Ne. A mám nějakou staminu asi, viď? Ano, tady je i ten, jo, koukejte na něj, tady je i ten a můžete ho vzít, levým ho vezmete Čím? a musíte opatrně, jo? Musíte opatrně, ne, jo. Děvko, Tady. Do piče! je po něm, vole. A jak poznám ten item? Svítí, když tady na míří svítí, hele koukej, Ne, já mám já ho opici, chci. já mám opici. A mě to nejde vzít. Když držíš musíš vyskočit, on je vysoko moc. Že to nejde chytit. Ale jde to chytit, pojď sem, ty A amatére. čím? Můj. No, už ho má. Ty kundo. No, nechci. Už mám vozík, kucí. Kucí mám vozík. Kundo. Já jsem tě to. Počkej! Moment. Au. Počkejte, já si to jenom nastavím. Do Já si to jenom nastavím. dáme věci, jo. Hej, je tu gnom! Čum na něj. Kde? Musíš ho vzít a mrdnout ho vozem. Kurva. Ale mě to... Talíř. Pozor. Pozor. No ty si Tady. debil, vole. Ty mrdko. Denis má prsten. dát, Vojto, už to tam Hej, já bych si vozíkem Okay, šel do okay, piče, už počkej. je docela plnej. Jdem. Tak. Ty piču, já to málem vyklopil, čím na to? Jsme tu všichni? Jo, tady nás odešlete pryč. Kdo mi ubral? Ježíš, tady gnom! Jo, dobrý, tady takhle nás odešlete pryč. Teď konc nekupujte nic jiného než upgradey, jo? Máme společný peníze, takže si to musíme nějak rozebrat. Jo, tak to rozkopnu na automatech okamžitě. Já chci prosím zmrzlinu. Koukej, tady jsou upgradey, tady máš upgradey. No, to chci, tohleto trojitý dildo. Můžeme si koupit pánev, ne, to je za 25 000. Ale já chci shockwave grenade. Ne, granát ještě ne. Mami, prosím, máme, já nebudu chtít nic k Vánocům, fakt. Tohle je všechno? Ne. Chce ještě někdo něco, nebo? Dobrý, můžu to chci, spustit? počkej. Už nic nechcem Ne. kupovat. Saveujeme do další Ne, roundy. já chci range. Počkej. Do piče, já jsem to dropnul. Dej mi to. Stačí to? Kolik stojí? Ne, Ty já seš jsem fakt to do světla. Když mi přišlo oznámení, tak ona se mu pohla ta držka. Musíš dát Ečko, debila. Musíš dát Ečko. Ne, já nechci. Já jdu rovně, jo? Oh, Někdo běžte to doleva, není, já ne? jdu rovně. Ty pičo, tady je to, sorry, ale tady je to hrozně malý. No, dědek! Ticho, Mám dělat? ticho, ten je slepej, ale slyší. Ticho. Hej, brde. Umřel někdo? Jak to jdeš takhle, jak to jdeš skrčené, jo? Když držíš CTRL.
jsem řekl píči. Kde je ten Vojtěch? Ale on tu chodí týpek z Brokovy, vole. Děláš si. Se srazili ty itemy. Fakt přísahám. On je tam ten dědek a on je zabil oba dva. Jo. Můžete být potichu, jo? Počkejte, pojďte. Pozor, pozor! Jak to, že jsem slidnul? Co dělá? Kam bych chtěl? Ona tam je bedna za 10 700. Tady ta, přesně tady tak je u ní Denir. Já jsem jí posunul, ona byla u té zdi. No, on Ale musí už znovu Denira. Maxíka potřebuje. Oni to neuzvednou, on to neuzvedne, měl čum GG. Maxi, On roumuje po celý jdeš mapě. do stěny, vole. Vole, tak já nevidím. Jo, resnuli nás, let's go. Nice. Nice. Let's go! No, Hezky. hurá. Výborně. Teď jsem přijel dědek a všechny se dostří. Teď máme ale jenom jeden život. Jo, teď děd přijde, jo, on to slyšel. Takže ticho. Jo, hej, lidi, teď... Vy jste jak moje děti. Hej, teď musíme najít ten druhý extraction point, jo? To, co jsme měli tady na začátku, musíme najít druhý. Ticho. Nedá se svítit. To si děláš prděl, on mě snipnul přes celou místnost. Co s tím bylo? Kam jdete? Někdo tam, jak byl ten děda. Au. Saša tě zabil! Kámo, a dost. No, a je to GG, no. Dennis je sám. Ach jo, kámo. Kamo, teď. Tomore! Co dělá? Tomore, to samore! Kamo. Jo, hej, teď se zabijíme navzájem, jo? Teď se Jak zabijeme to? navzájem. Teď last loser standing. Musíte vzít nějaký item a zabít ostatní. Tady, pálka, baseballová. Tady máš ty. Jo, bránova. Pojď sem. Ne! Kde seš, vole? Denir, já jsem ho odpálil. OK, tak já jdu tady za Maxíkem. Ne, moje pálka! Tady máte kopou, já se bráním. Já se bráním. Ne. Granát! Ne! King of the losers! Uhu. Já jsem se zabal sama. Tuhle mapu nemám rád. V téhle mapě je takový 8oký pavouk. Takový 8oký pavouk. O, Váza! Pozor! Vy jste Vy fakt... jste... Kamo, jste postižený! Kde jsou, vole? Ne, jo, dej do toho vozíku, do vozíku. Ona mlátí kolem sebe, do vozíku jí dejte. Rychle! Au. Vy jste fakt vybrda. A ještě to rozbijete, kámo, vy jste fakt loupí. Hej, pozor, počkej. Do vozíku rovnou. Kámo, ta STD je fakt vyprcaná. Pozor, ať vás nenarazím. Jestli ten vozík sem... Apex Predator! Saša vzal Apex Predatora. Tady něco je hoší, běžte pryč. Já žiju. Halo? Kdo tu je? Halo? Já žiju, já to přežil.
Piči, já to nezvednu, kurva. Ne, neber tu kačenku, nešahej na ní. Já ji neberu. Jo, když ji vezmeš, tak je to v piči. Ty jsi píča. Já jsem ji nevzal. GG, no. Je tu někdo? Já? Pojď za mnou. Musíme tu televizi vzít ve dvou, já ji nezvednu. Jo, víc. A neber tu kačenku hlavně, když ji vezmeš, tak je to v piči. Ale ona skáče tak hezky. No, nesmíš ji vzít. Kurva, to nejde vzít. Jak to vole zvednout? Udělám si to vozík možná do piči, Kamo. skurá vole. No, tak to už je v prdeli, vole. Dělej, jdi tam. Jo. Ty pičo, gramofon. Počkej, jak musíme to tady nějak to... Ona je cute, Neber tu okej. kačenku, neber jí, ona zaútočí. Ty vole hlava. Ty vole 2 hlavy. Mám tu dvě hlavy. Je tu Saša a Denis. Kde jsme nebyli ještě, vole? Jo, pojďte za mnou. Tak jo. Jdu za tebou. Ty v piču, kašera. Ne, nic. Nešahej na nic teď. Na nic teď nešahej. Ahoj. Apex Predator. Ona se jmenuje prostě Apex Predator, chápeš? Koukej. A ty to děláš úplně to stejný, doslova, jo. Ne, ten A Maxi. tady jste. Jo, je tu kačenka, jo? Pozor, neber ani vozík, nic, prostě musíme počkat, než odejde. Proč? No, aby jsme ji nevzali omylem. Aha. Kámo, jdi do hajzlu. Ok, dobrý, mám vozík, pojďte za mnou. Počkej, tady bude extraction point. Jo, je tady, čum na něj. Tak tam Ale není já aktivit, tady tak mám je tu ready. kačenku. Já tu mám kačenku. Tak a musíme tam donést itemy. Kolik máme? Pojďte, jak za mnou dlouho bude chodit. Ona Celou mě dobu, chce. vole. Ok, Máme Je. málo. 8 000 musíme sebrat. Počkej, to je ta kačenka nebo Ester, vole? Už tady nepoznám. Ty vole, držubu. O, koruna! O, 600, ale co už? Ty vole, malem jsem ti nasadil korunu. Tady. Co tam je? 600. 600. Akorát. To stačí, nice. To nám stačí, no. Nerozjebej to hlavně. Au. Fakt opatrně. No, kámo, já neslibuju nic. Ne. Já to tam ještě chci dát. Počkej na mě, počkej, ne. Dělej. Hele, jsou tu s náma. OK, už jsou tady. No dobrý den. No dobrý, kurva. tak a teď musíme zpátky na loď, jo? Hele, neberte tu kačenku, fakt ji neberte, vole. Ticho. Nekoukejte na něj, ať vás nevidí, je hluchej, ale ať vás nevidí. Piče! Tak! No, vole. OK, takže udělám ti room tour, jo. Takže, Jo, oni Tady- tam jsou s tím červeným. tak, jaký tady kakám. média, vole. Tady do kýble, tady. Ready fast, Teď jsem jako vyhovno. Tady takhle na poličku, tady si jednou vystavím moji sbírku mých hoven, který tady vykakám, protože tady jakoby není splachovadlo nic. Už je tady. Ale Denis byl za mnou, já nevím proč. Denis tam nejde píči! Denis byl za mnou a Denis vůbec neví, kámo. Ale jo, bude tam. Oh shit, už je tady. Hele, nice. Nice, dobře oni. Yes. Pojď dovnitř. Tyhle, dobrý, člověk tam, kámo, se dobrý. zavřou venku. Tak ready.